Я с Кыргызстана, город Каракол. Neskutečný. Da? Da? Ano. Atai predviedol tak výrazne vizuálnu show v tom divadle, že by sa ňu mohol kvalifikovať priamo do finále. Najprv však musí prejsť tým semifinále. Mňa na tento projekt priglasil môj druh. On posvetoval mňa poučastovať v tom projekte. To je už nám z Kyrgyzstánu. Měl jsem možnost ho jednou vidět tancovat, tak jsem si všiml toho, že je opravdu talentlivý v tanci, a tak jsme se rozhodli s přítelkyní ho přihlásit do této soutěže. Já tože řešil jak-nibuď přijechat, chotě mě bylo очень тяжело přijechat, protože tam byly чуть-чуть problémy s vízou. Já přijechal pol Evropy, чтобы добраться до Brno и поучаствовать, показать свой талант. Я очень рад, как меня приняли в Брне. Когда мои друзья и моя мама увидела это выступление по телевизору, им очень понравилось, они были очень рады за меня. Я все делаю ради мамы, потому что мама для меня все. Tak tenhle pán, ten mi připomíná film Smrtí sluší, jak tam ty dámy už neměly vůbec ty klouby, měly všechno vlastně jinak proti přírodě. Tak jsem moc zvědavá, co nám předvede, protože jeho vystoupení opravdu zastavovalo dech. Sečas v svém finále já pokažu nomer robot. Atai UFO. Ten člověk odněkud přiletěl, já vůbec nechápu, odkaď, a to, že je z nějakého Kyrgyzstánu, tomu nevěřím. Já doufám, že nebude na prekážku to, že Atai pochází z krajiny bývalého Sovětského svazu. Naše národy někdy mají tímto krajinám taky negativní postoj. Já teda o něho se nebojím, ten zafunguje stoprocentně. Věřím tomu. Tak kdybyste náhodou nevěděli, kde je Kyrgyzstán, tak mi vám to řekneme. Je to vedle Číny, někde ve střední Asii. No to je úplně presné, ale asi je dôležitejšie, z ktorého mesta pochádza Atai. To mesto sa volá Karakol a asi mal Martin pravdu, že možno Atai nie je pozemšťan, pretože v roku 1840 do tohto mesta udrel 2,5-kilový meteorit a podľa tohto mesta je dostal názov. Jestli ste si tedy mysleli, že je Atai z planety Zemie, tak ste sa velice krute mýlili. Tak vás teraz trošku vtiahneme do atmosféry toho, čo o pár sekúnd príde. Medzičasom sa Atai stal robotom a žije na planéte, kde sú samé smeti haraburdy a on ich upratuje, až kým do jeho života nevstúpi niečo veľmi dôležité, ale to už sa necháte prekvapiť. Dámy a pánové, Atai Omurzakov!
našem bratislavskej Inchebe. Já teď, pánové, nemůžu mluvit, musíte vy. Já... Спасибо, Атай. Unbelievable. Невозможно. Нехапу. Já z tvého vystoupení mám úžasný pocit. A nevím, jestli kolegové se mnou budou souhlasit, nebo diváci. Já teď nic nevím. Já myslím, že ty jsi tanec, který si převedl v naší soutěži, povýšil na umění. My jsme teď viděli skutečné taneční umění. Něco, co mělo duši, příběh, smysl. Něco, co jsem tady ještě neviděl. A já osobně... Je mi jedno, odkud jsi, ať jsi třeba z jiný planety. Ale vůbec by mě nevadilo, kdyby ty jsi se objevil ve velkém finále naší soutěže. A byl bych na to hrdej. Moc děkuju. Děkuji. Martin, mne nie je jedno, odkiaľ si, pretože ty si z Kyrgyzstánu a pokiaľ si spomínam na to, čo som sa naučil počas svojich ciest na Ukrajine, Kyrgyz znamená nepokoriteľný a ty si v našej súťaži nepokoriteľný tanečník Atai Omurzakov. Ďakujem, že si tu. Ďakujem. Nikdy by mě nenapadlo, že mě rozbrečí taneční číslo. Byl to neskutečný zážitek, něco neuvěřitelného. Jsem nesmírně šťastná, že jste sem přišel. Já mám ještě teď sevřený hrdlo. Byl to neuvěřitelný zážitek a já musím něco říct. Já lubím tebe. Celé Československo môže hlasovať.